Ahoj, zdravím vás Práža a vítám vás u nového videa. Arsène Wenger končí na lavičce Arsenálu. Dnes vám proto přinášíme 10 faktů o Wengerovi, které jste možná nevěděli. Zároveň v následujících dnech se můžete těšit minimálně na 4 videa, které se budou týkat Wengera a všeho, co se dělo kolem něj v Arsenálu. Takže určitě hoďte odběr, ať vám nic neuteče a teďka už pojďme na první video. V profesionálním fotbale debutoval až ve 29 letech v dresu Strasburku. Ve 32 letech ukončil aktivní hráčskou kariéru, ale během této doby stihl vyhrát League One. Předtím, než vzal angažmá v Arsenálu, tak trénoval v japonské lize. To možná vysvětluje i fakt, proč mluví plynně 6 jazyky. Konkrétně francouzsky, anglicky, německy, španělsky, italsky a také japonsky. V mládí byl fanouškem Borussia Mönchengladbach a jejich zápasy dokonce jezdil pravidelně sledovat. Možná i to vysvětluje předražený nákup Shaky. S Arsenálem vyhrál celkem 3x Premier League, ale především se stal prvním manažerem mimo britské ostrovy, který Premier League dokázal vyhrát. Jeden z těchto pohárů byl dokonce zlatý. Jako jediný manažer v historii dokázal totiž vyhrát Premier League bez jediné prohry, což se nikomu předtím ani poté už nepodařilo. Wenger výrazně ovlivnil fotbal v Anglii tím, že jako první začal řešit stravu fotbalistů. Po jeho vzoru následně stravu opravili všichni ostatní. O Arsenalu se říká, že jim patří 4. místo, ale realita je taková, že na 2. místě skončili stejně často jako na tom 4. Konkrétně se na obou pozicích umístili 6x, mimochodem letos jsou v lize 6. Náhoda? Arsenal má vlastní asteroid. V roce 1998 ho vypustil Ian Griffin, fanoušek Arsenalu, a pojmenoval ho právě po Wengerovi. Jedním z legendárních hráčů Wengerovy éry byl bezesporu Dennis Bergkamp. O to překvapující je statistika, že pod Wengerem nastřelil Bergkamp 102 gólů a Theo Walcott 104. To bylo 10 faktů o Arsène Wengerovi a jeho působení v Arsenalu. Během dalších dnů se můžete těšit na další videa o Wengerovi, případně napište do komentářů, jaké video byste v souvislosti s Wengerem chtěli. Pro dnešek se s váma loučím a zatím čau čau. Dubnové číslo našeho online časopisu Fotbal netradičně je k dispozici ke stažení a stále zdarma. Najdete v něm také můj článek o cestě na Ligu mistrů, zároveň se podíváme na hořký konec Wengera, případně talentovanou dvojici McTominay-Werner, ale také na méně známé kluby i ligy, které na YouTube nerozebíráme, jako například bělehradské derby, italské Chievo a spoustu dalších článků s unikátní grafikou.